Poslouchejte. Cti Hospodina ze svého majetku i prvotiny z celé své úrody. Bohatě se naplní tvé sítky. Moře budou přetékat tvé kádě. Slyšíš? Cti Hospodina ze své prvotiny, ze své úrody, ze všeho, co ho máš. Pojďme ho uctívat s těmi financemi. Pojďme mu dát to, co mu náleží. Víte, hodně nás to naučí. Hodně nás to naučí. Co udělá spravedlivý, když se začne to všechno hroutit? Začne důvěřovat Bohu. Začne důvěřovat Bohu. Začne dávat i z toho mála, co má. A já vám říkám, že potom přijde hojnost. Že potom přijde i dostatek. A že z té štědrosti se stane užitek. Přijde užitek jak pro tebe, tak i pro ostatní. Protože toto slovo nezůstane jenom tady na tomto místě, ale potom půjde dál. Tyto finance se tam dávají proto, aby bylo na zaplacení nájmu, aby bylo na evangelizace, na potřeby do církve. Víte, pastor vždyť nežije, ani si je nebere, ale chci ti říct, že tě to posílí, když budeš chtít svého Boha ze svého majetku. Přijde velký užitek. Změní to tvůj postoj, změní to tvoje srdce, změní to tvoje přemýšlení. Naučí tě to důvěřovat Bohu. Šalamón byl moudrý muž. Toto nám tu zanechal. Cti Hospodina ze svého majetku. I z prvotinami z celé své úrody. Bohatě se naplní tvé sítky, moště budou přetékat tvé kádě. Aby se přetékal, musíš začít dávat. Musíš začít dávat. Musíš. Já nemusím. Já chci. Já miluju. Já dám. Je to ve tvém srdci? Hoří to ve tvém srdci toto? Oh, haleluja. Já se pomodlím, poděkuji za tuto sbírku a potom, tak jak jste se rozhodli ve svém srdci, potom dejte, potom přineste. Jestliže něco chcete od Pána, pojďte a přineste mi to. Oh, haleluja, pojďte, pozvedněte svoje ruce. Nebeský Otče, my ti děkujeme za to, že ti, Pane, můžeme přinášet, Pane můj, i z toho mála, Pane můj, co máme, Bože. Bože, uvědomujeme si, že toto všechno, Pane, co máme od tebe, Pane. Že ty jsi tak milosrdný, plný sledování, Pane. Že ty, Bože můj, nás zaopatřuješ, svatý. Že ty nedopouštíš, Pane, aby spravedlivý Bože žeral ochleb, nebo aby odvaha uklouzla, Pane. Děkujeme ti, Pane, za to, že spravedlivý chvíli budeš žít. Děkuji ti, Pane, že ty pozvedáš naši víru, Bože, i v tomto dávání. Děkuji ti, Pane můj, za to, že ty, Pane, jsi naše hojnost, náš dostatek, že my budeme přetékat, Pane. Neboť jsme složili svoji důvěru, Pane, do tvých rukou, Bože. Složili jsme svoji naději, Pane, do tebe, Pane můj. Neboť, Bože, u tebe, Pane, jsou slova života. Neboť, Bože, ty jsi nám dal život věčný. Ty jsi nám dal, Pane, to nejvíc, Bože můj, co jsi mohl. A, Pane, tebe vyznávám, že to, co my dáváme, Pane, je nic proti tomu, co si nám dal ty, svatý. Děkujeme ti, Otče, za to, že ty rozmnožíš, Pane, i tyto finance, Pane. Že bude na zaplacení nájmu, že bude, Pane můj, na evangelizace, na potřeby do církve. Bože, my vydáváme, Pane, tuto sbírku do tvých rukou. A děkujeme ti, svatý, za požehnání, Pane, do každé rodiny. Děkujeme ti za hojnost i dostatek, Pane, v každé rodině, svatý. Děkuji ti, můj Bože. Amen. Tak, jak jste se rozhodli, přineste Pánu. A potom pojďte ho uctívat. Pojďte ho uctívat ze svého srdce.
dobrý. Pán je dobrý, užíváte si to na tomto místě dnes? Haleluja, není to cítit ani vidět. Ne, dělám si legraci. Víte, je dobré chválit Pána. Víte, ve chválách přebývá moc na nejvyššího. Než půjdeme do slova, já nemám hodinky, potřebuji si taky hodinky. 40. 11:40. 11:40. Máme to do půl jedné? Víte, ono někdy méně je více. Někdy je méně více. Víte, než půjdeme do slova, chci udělat oznámení. Chci udělat oznámení a to ohledně skupinek a modliteb. Děkuji, Pána. Chci oznámit skupinku v úterý v Ranicích. Yes? U Silvy. Účast nutná. Nevymlouvat se. Nemám jak přijít, nemám tamto. Silva bude rozdávat medaile. Takže skupinka bude u Silvy ve 4 společně v pátek s modlitbama. Do Oder nechci nic slibovat, ale já se budu co nejvíc snažit, abych tam přijel. Nechci vás nechat samotné tam. Ve středu ve 4 hodiny u Helenky. Když nepřijedu, modlete se. Prosím vás o to, sejděte se na modlitbách, modlete se, mějte více modliteb, stůjte na modlitbách, stůjte jeden za druhým, protože je to hodně důležité. Další věc je, že skončíme pusty. Končíme pusty a v úterý na skupince mi řeknete každý, co vám řekl Pán. Napište si to a dáme to dohromady. Amen? Takže půjdeme, to je všechno z mé strany. A půjdeme do slova. Víte, když jsem se modlil, volal se k Pánu a v pátek to jenom Pán potvrdil. A ukázal mi jednu věc. A to je oheň. Jaký je stav tvého ohně? Toto poselství na tento týden, na tento čas je, jaký je stav tvého ohně. Jak udržuješ svůj oheň? Čím přikládáš do svého ohně? Je to líbá vůně Bohu, anebo je to ta štiplavá, ta pálivá? Je to ten krásný, ten světlý dým, který stoupá k Pánu? Jaké téma? Stav tvého ohně. Najděte si se mnou Lukáše 3. kapitolu. Než půjdu do slova, já se pomodlím. Poděkuju Pánu za to, že tady můžu být. Najděte si Lukáše 3. kapitolu. Haleluja, nebeský Otče, já ti děkuji, Bože můj, za to, že tu dnes můžeme být, Pane. Že můžeme dnes, Pane můj, vzývat tvé skvělé jméno, Pane, které nad každé jméno. Duchu svatý, milovaný, já tě prosím, aby si mě dnes, Pane můj, zájmu, Pane můj, aby si dnes promlouval skrze má ústa, Bože. Modlím se k tobě, Duchu svatý, milovaný, aby, Pane, to nebyl já, Bože, kdo promlouval, ale aby si to byl ty, Pane. Aby to nebyly, Pane, žádné naučené fráze, Pane. Aby lidé, Pane, a bratři a sestry, Pane můj, aby neočekávali ode mne, Pane, ale od tebe, svatý. Já vyznávám, Bože můj, že jsem pouhou nádobu, Pane.
Vyznávám, Bože můj, že tě potřebuju, Duchu Svatý, a prosím, aby si dnes, Pane můj, nás napojil, Pane můj, na ten zdroj, Pane, aby si nás napojil, Pane můj, v jednotě, Pane, aby jsme byli, Bože můj, naplněni, Pane můj, tvojí moci, Pane, tvojí moudrosti. Prosím, Bože můj, pomož, Pane můj, našim srdcím, aby naše srdce, Pane můj, byla otevřená, Pane, přijetí, Bože můj. Prosím, Bože můj, aby naše mysl, Bože, byla vnímána. Duchu Svatý, já tě přijím, Pane, na této službě a prosím, aby si převzal ve jménu Ježíš. Sláva, chvála tobě. Amen. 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 Lukáš 3. kapitola, 15. verš. Lukáš 3. kapitola, 15. verš. Chci vás dneska přivést tímto slovem k ohni. Chci vás dneska, ne já, ale tímto poselstvím, chci vás zapálit, abyste byli v očekávání, abyste očekávali každý den od Pána, ne od člověka, ale od Pána, od jeho ducha. Lukáš 3. kapitola od 15. verše, poslouchejte. Lidé byli plní očekávání a všichni ve svých myslích uvažovali o Janovi, není-li on Mesiáš. Na to Jan však řekl, já vás křtím vodou, přichází však někdo silnější, než jsem já. Nejsem ani hoden, abych rozvázal řemínek jeho obuvy. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Lopata je v jeho ruce, aby pročistil svůj mlad a pšenici shromáždil do své sýpky, ale plevy spálil ohněm neuhasitelný. Slyšíš? Lidé byli v očekávání. Lidé byli v očekávání, jestliže Jan je ten Mesiáš. Ale Jan jim odpověděl, já nejsem ten, koho očekáváte. Ale za mnou přichází někdo větší, než jsem já. Za mnou přichází ten, kterému nejsem ani hoden rozvázat kaničku úvod. Já vás křtím vodou, ale on vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. Víte, když jste přišli do této církve, vy jste byli naplněni Duchem Svatým. Vy jste byli zapáleni Duchem Svatým. Víte, je hodně důležité udržovat svůj oheň. Je hodně důležité udržovat svůj oheň v čistotě. Je hodně důležité přikládat do ohně ten správný materiál. Víte, když budeme dávat příklady, když uděláte venku oheň a dáte tam suché dřevo, čisté, suché dřevo, bez žádného nátěru, bez ničeho, tak ten oheň krásně hoří a krásně voní. Ale jestliže tam dáte dřevo, které je nalakováno, nebo které je nějakou barvou natřeno, tak ten oheň smrdí. Vydává smrad a kouří. Zapáchá. Víte, Pán v nás zapálil oheň. A ten oheň máme udržovat čistý. Jasný. My jsme byli zapáleni duchovním ohněm. Víte, a Satan vidí ten oheň. Satan má strach z ohně. Víte, taky lidé ve světě by měli vidět tento oheň na nás, jak my hoříme. Víte, oheň hoří a oheň taky svítí. Buďme jako ten oheň, který svítí. Buďme jako ty lampy, ať naše srdce hoří. Víte, dál se píše, že on má lopata je v jeho ruce a že on pročistí svůj mlad. Že pšenici shromáždí do svých slípek, ale plevy spálí v ohni neuhasitelném. V ohni neuhasitelném. Plevy spálí. Víte, každý člověk, každý křesťan si musí projít ohněm. Musí být vyzkoušený v žáru ohně. Jak na tom je s Pánem? Dneska se ti chci zeptat, jak jsi na tom s Pánem? Jaký máš vztah?
Dneska vás chci pozvednout z toho prachu, z těch uhlíků a zapálit vás. Dneska sestoupí oheň z nebe a zapálí vás. Ale víte, kdy vás může zapálit? Když mu to dovolíte. Když mu to dovolíte, když vaše srdce nebude zatvrzelé, když vaše srdce nebude tvrdé, ale bude vláčné, bude měkké, tehdy Pán může zapálit ten oheň. Tehdy vy můžete hořet. Ale jestliže vaše srdce bude tvrdé, nepodajné, tak potom bude hořet. Ale stejně ti říkám, přijde čas, kdy tento kámen praskne. Kdy tento kámen praskne pod Boží mocí, pod Božím ohněm. Protože Boží slovo je jako kladivo, které tříští skály. A on roztříští tu skálu. On roztříští tu skálu na vašich srdcích. Jestliže tam je kámen, tak on ho roztříští. A přijde oheň a zapálí tě. Přijde oheň a zapálí tě. Jan říká, on vás bude křtít ohněm a duchem svatým. Víte, byli jste zapáleni. Teď se zeptám, v jakém stavu je váš oheň. Hoří mocně a svítí to dále, anebo je to jenom ten plamínek, anebo už je to jenom ten uhlík, který jenom doutná a z kterého se jenom vlyne ten jemný kouř. Víte, vzpomínám si na to, když jsem byl ještě ve světě a 30. dubna, myslím, je to, jsou čarodejnice. Víte, a dělali se obrovské ohně. V každé vesnici. Dělali se na kopcích, aby svítili. Víte, a my jsme mohli vidět, kdykoliv některá vesnice kolem nás, co jsme bydleli v té vesnici, kdy přesně zapalovali ty ohně. A bylo to vidět na kilometry daleko. Byly vidět ty ohně, jak hoří, jak plápolají. Bible píše, že máme být jako město postavené nahoře. Aby jsme zářili a svítili všem v tom okolí. Ale k tomu, aby jsme hořeli, potřebujeme plápolat. Potřebujeme přidávat. Potřebujeme přidávat dřevo, olej. Víte, olej dobře hoří. Je potřeba si zkontrolovat jaké jsme nádoby. Jestliže někde nám neutíká ten olej, nebo jestliže nejde někam jinam to teplo, které by mělo jít, je důležité, aby jsme byli dobrými nádoby pro Pána. Aby jsme dobře hořeli tím správným ohněm. Víte, řekneš, jakým správným ohněm? Ve Starém zákoně byli kněží, kteří museli udržovat oheň, aby hořel. A když ne, oni byli kamenováni. Znáte ten příběh o Áronových synech? Kdy Áron měl 2 syny a kdy oni přinesli špatný oheň. A oni padli, oni schořeli. Oni schořeli, protože přinesli něco špatného. Přinesli špatný oheň na Hospodinův oltář. Jaký oheň nepřinášíme? Víte, proč přinesli špatný oheň? Oni přinesli modlu. A mnoho z nás přinášíme modly a přikládáme něčím špatným do ohně. A potom ten oheň jenom kouří, je samý dým, je to černé. Když vezmete nějaký plast, hodíte ho do ohně, potom to kouří. A není pořádně vidět ten oheň, ale kouří to. A taky my, jestliže přinášíme do našeho ohně, do našeho chrámu něco špatného, potom ten oheň nehoří a neplápolá, ale jenom kouří a vydává jenom samou špínu. Potom z toho padá jenom špína a prach. Ale nevydává to světlo. Ale ten oheň, který je špatný, potom přináší smrt. Haleluja, pojďte se mnou, najděte si Židům 1.
Pojďte do Židům 1. Víte, my jsme byli povoláni k tomu, aby jsme hořeli. My jsme byli povoláni jako služebníci ohně, aby jsme se starali o oheň. Židům, 1. kapitola, 7. verš, poslouchejte, co tady je napsáno. Židům, 1. kapitola, 7. verš. O andělích je řečeno, jeho anděle jsou vanutí větru a jeho služebníci plápolající oheň. O jeho andělech je řečeno, jeho anděle jsou vanutí větru a jeho služebníci plápolající oheň. Víte, my jsme služebníci ohně. My jsme jako ten plápolající oheň. Jestliže my hoříme, potom můžeme zapálit další. Ale jestliže my nehoříme, potom nemůžeme zapalovat další. Potom naše víra klesá, potom naše snažení už není tak dobré, jak by mělo být. A potom naše svědectví už není tak ostré. Už není tak mocné. Ale jestliže my hoříme a v nás je oheň a ty hoříš, potom tvoje svědectví má sílu. Potom tvoje svědectví má moc. A potom tvoje svědectví může zapálit další. Víte, je to hodně důležité, aby církev hořela. Aby hořela tím správným směrem. Aby v církvi byl oheň. Protože oheň dává sílu. Oheň dává světlo. Oheň dává teplo. Oheň tě ochraňuje. Oheň tě chrání. Oheň tě chrání před satanem. Satan má strach z ohně. Víte, jestliže my jsme služebníci, máme hořet. Máme plápolat. A jestliže my plápoláme, jestliže my hoříme, potom můžeme zapalovat další. Je to hodně důležité, aby tato církev hořela. Je to hodně důležité, aby tato církev si uvědomila, že je služebníkem ohně. Aby přinášela ty dobré věci na ten oheň. Haleluja. Víte, jak udržovat svůj oheň? Přísloví 4. Přísloví 4:23. A nebo to přečtem celé. 4:20. Přísloví 4:20. Poslouchej. Přísloví 4:20. Můj synu, věnuj pozornost tvým slovům, k mým výrokům nakloň ucho, ať nesejdou ti z očí, střež je hluboko v srdci. Dají život těm, kteří je nalezají a zdraví celému jejich tělu. Především střež a chraň své srdce. Vždyť z něho vychází život. Odvracej svá ústa od falše, od svých rtů vzdal neupřímnost, tvé oči, ať hledí rovně, zpříma před sebe se dívej, sleduj stopy svých nohou, všechny tvé cesty, ať jsou pevné, napravo ani nalevo se neuchyluj, odvrať od zlého svou nohu. Tady tě Pán na něco upozorňuje. Můj synu, věnuj pozornost mým slovům, mému učení. Střež je hluboko ve svém srdci. Především střež a chráň svoje srdce, neboť z něho vychází život. Víte, to jsou klíče pro tvůj život. Toto jsou klíče pro to, aby si mohl hořet. Aby si hořel. Víte, především my si musíme chránit svoje srdce. Ochraňovat svoje srdce. Neboť z něho vychází náš život. Jak tělesný, tak i duchovní. Čím srdce přetéká, to ústa mluví. Podle toho poznáte, jak kdo je na tom s Pánem. Jak kdo hoří pro Boží věci. Především střež a chráň své srdce. Neboť z něho vychází život. Z něho vychází život. Bible tam říká, zpříma před sebe se dívej. Co to znamená? Zpříma před sebe se dívej.
Napravo ani nalevo se neukvapuj, nechoď napravo nebo nalevo, ale pořád běž dopředu. Dívej se zpříma, podívej se na sebe zpříma. Kam směřuješ, kam jdeš? Kam tě vede tvoje srdce? Jak hoří tvoje srdce pro Pána? Pro co hoří tvoje srdce? Jestli pro Pána, haleluja, bude to vidět na tvém životě. Nebudeš propadat beznaději, nebudeš propadat marnosti, ale vždycky budeš přinášet to čerstvé, to dobré, tu libou vůni Bohu. Ale jestliže ty se necháš naplnit, jestliže ty přikládáš do ohně světem, pomluvami, starostmi a vším různým tímto světem, potom ty postupně budeš uhasínat ten oheň. Duchovní věci. Jestliže ty se budeš modlit, jestliže ty budeš číst, budeš se postit, budeš rozdmíchávat ten oheň. Ale jestliže ty přestaneš číst, jestli ty přestaneš se modlit, budeš ho pomaličku uhášet ten oheň. Jestliže ty budeš reptat, budeš uhášet ten oheň. Jestliže ty budeš pomlouvat, budeš uhášet ten oheň. Ale čím víc ty budeš trávit čas s Pánem, čím víc ty budeš na modlitbách, tím víc budeš hořet. Tím víc a dřív budeš připravený na službu, aby si mohl sloužit, aby si mohl sloužit, aby si mohl stát před oltářem, aby si mohl zapalovat další. Čím víc ty budeš trávit na modlitbách, čím víc ty budeš hladovět po Božím slově, po Boží přítomnosti, tím víc ty budeš hořet. A lidé to na tobě uvidí. A lidé budou chtít být zapáleni tím stejným ohněm, jako jsi byl zapálený ty. Amen? Amen? Především střež a chraň své srdce. Tady píše, můj syn, věnuj pozornost tvým slovům, tvým výrokům náklon ucho. Ať nesejdou ti z očí, střež je hluboko v srdci. Můj synu, moje dcero, nakloň svoje ucho k mým výrokům. Nakloň svoje ucho. Bible říká, ty, kdo máš uši, slyš. Slyš, co duch praví církvi. Co duch praví církvi? Přemýšleli jste o tom, co duch praví církvi? Buďte poslušní. Modlete se. Bděte na modlitbách. Přinášejte světlo do těch míst, kde je tma. Hořte, svíťte jako lampy, jako žárovky. Víte o tom, že vy jste lampy? Že vy jste lampy, že vy jste nádoby na olej. Že jste byli pokřtěni Duchem Svatým a ohněm. Víte, tento oheň vám neublíží. Tento oheň vám pomůže. Tento oheň vám pomůže. Tento oheň vás nespálí. Ale pomůže vám ve vašem duchovním růstu. A lidé budou toužit po tomto ohni. Znáte ten příběh o těch třech, kteří byli vhozeni do ohně? Šadrach, Mešach a Abednego. Oni si stáli za svým. Oni se nesklonili před žádným světem. Oni se nesklonili před žádným králem ani před satanem. Ale oni řekli, my se nebudeme modlit této modle. To naznačí, hoď do toho ohně. A když se hodili do toho ohně, oni tam stáli v tom ohni. A oheň neublížil. Víte, proč jim neublížil? Víte, proč jim neublížil? Amen. Oni si udrželi svoje srdce čisté. Oni především střežili a chránili svoje srdce. Potom, když vyšli z toho ohně, oni nebyli ani cítit po tom ohni. Oni nebyli ani popáleni. Duchovní oheň ti neublíží, ale pomůže ti. Pomůže ti. Drž ho tady a starej se o svůj oheň. Nech hoří tvůj oheň, ať zapaluje každý. Ať zapálí každého. Především střež a chráň svoje srdce. To je důležité u křesťana. To je důležité u křesťana. Když jsme chrám pro Ducha Božího, amen? A v každém chrámě má hořet oheň. V každém chrámě má hořet oheň.
A v každém ohni, v tom ohni byly spalovány hříchy. Ty, když hoříš a činíš pokání, Bůh vede ten hřích a spálí ho v tom ohni. Ale jestliže ty udržuješ ten oheň špatně, když jsou tam jenom jiskry, když jsou tam jenom uhlíky a jenom to doutná, Bůh říká, stejně i přesto, že on ani doutnající knot neuhasí. Jak se zapálit? Znova ti to zopakuju. Začni se modlit. Začni věřit modlitbě. Začni důvěřovat Pánu. Začni číst Bibli. Začni se modlit. Začni se postit. Tehdy budeš zapálený. Tehdy budeš hořet. Víte, Bible říká, že toto je slovo, že toto je chléb. Amen. Jeste Boží slovo. Ježíš je to slovo. Ježíš je ten chléb. Pán říká, že ten, kdo žízní, ať přijde k němu, že ho dá napít. Bible říká, že ten, kdo hladoví, ať přijde k němu, že ho dá najíst. On dal najíst lidem. On dal najíst lidem, on dal najíst i tobě. Tak jesme jeho tělo a zabíjejme to vírou. Víra je ta voda. Víra je ta voda. Jestliže se najedl, potřebuješ to taky zapít. Potřebuješ to zapít. Víte, chleba je to slovo. A víra je ta voda. Pojďme vstoupit do vody. Pojďme vstoupit do vody. Pojďme vstoupit do ohně. V tomto světě to nejde dohromady. Voda a oheň. Voda a oheň uhasí. Ale v duchovním světě, haleluja, je to obrovské spojení. V duchovním světě je to obrovské spojení. Voda a oheň. Dají ti velkou sílu. Dají ti velkou moc. Haleluja. Jan. Evangelium podle Jana. Pojďte se mnou do Evangelia podle Jana. Druhá kapitola, 13. verš. Aby tvůj oheň neustále hořel. Aby hořel dobrým způsobem, tím čistým způsobem. Aby byl jasný, aby nebyl žádný v něm dým, žádný kouř, ale aby hořel jasně. Potřebujeme si něco uvědomit. Poslouchejte. Přístovi jsme četli, především střež a chraň své srdce. Jak? A ti ukážu, jak. Evangelium podle Jana, 2. kapitola, 13. verš, poslouchej. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se vydal na cestu do Jeruzaléma. V chrámu našel prodavače dobytka, ovcí a holubů i peněžovněnce. Jak sedí za stoly, udělal si z provazu bič a všechny z chrámu vyhnal i s ovcemi a dobytkem. Směnárníkům rozmetal mince, stoly zpřevracel a prodavačům holubů poručil. Pryč s tím odtud. Nedělejte z domu mého otce tržiště. Jeho učedníci si vzpomněli, že je psáno, horlivost pro tvůj dům nestráví. Horlivost pro tvůj dům nestráví. Haleluja, buďme horliví pro Boží dům. Udělejme si bič. Ne na bratra, ne na sestru, ale na sebe. Aby jsme hořeli tím jasným a čistým plamenem, musíme si udělat na sebe bič. A vyhnat to všechno špatnou z našeho chrámu. Zpřevracet stoly, rozházet mince a vyhnat to všechno. Vyhnat to všechno ven. Upleťme si bič sami na sebe. No to ne ten bratr, ale to já. No ne to ta sestra, ale já. Je dobré uplet si bič. Je dobré uplet si bič a začít vyhánět ven tu špatnost. Začít vynášet ven tu špatnost a začít horlit. A začít horlit pro Boží dům. Začít horlit pro Boží dům. Horlivost tě má strávit. Má tě strávit pro Boží dům. Ty máš horlit pro církev. Máš horlit pro dobré věci. Máš přinášet ten dobrý oheň. Ale jestliže církev přináší ten špatný oheň, jestli přináší problémy, starosti do církve, modly,
manželstvo, hádky, rozdělení, potom přinášíš špatný oheň. A věř, že oni přinesli špatný oheň a Bůh je spálil. Je mnoho těch, kteří hořeli, až schořeli. Byla velká horlivost, ale oni schořeli. Proč schořeli? Protože nedokázali udržet ten správný oheň. Nedokázali udržet ten správný postoj. Nedokázali udržet svůj charakter. Nedokázali změnit svůj charakter. Přijde čas, kdy ty budeš hořet, ale jestliže ty nezměníš to, co ti Bůh ukazuje, jestliže ty si na sebe neupleteš bič a jestliže ty nevyhodíš všechno, nevyženeš ty prodavače, jestliže ty nevyženeš ty penězoměnce, nerozházíš jim stoly a nevyčistíš ten chrám, potom schoříš. Potom schoříš a spadneš. Je důležité udržovat oheň čistý, aby hořel, aby plátoval. Je hodně důležité, aby ty si zářil a svítil. V jakém stavu je tvůj oheň? V jakém stavu je tvůj oheň? Zeptali jste se? V jakém stavu je můj oheň? Jak hoří? Jestli hoří, nebo jenom do dna? Jaký je tvůj vztah s Pánem? Podle toho vztahu se pozná, jak jsi na to. Jestliže se ti doma nedaří, potom tvůj vztah je špatný. A je potřeba, aby si na sebe upletl bič a vyhnal všechnu špatnost. Všechno to špatné, aby si vyhnal ze svého srdce. Protože záleží, Bůh se nedívá na to, jak vypadáme, na to, jaký jsme mužní, na to, jaký jsme krásní, ale na stavu našeho srdce. Bůh se dívá na naše srdce. Jak je na tom naše srdce. Jestliže naše srdce není v pořádku, potom my můžeme dělat, co chceme. Můžeme se snažit. Můžeme produkovat horlivost, já nevím jakou. Stejně nám to nepomůže. Stejně schoříme. Takže upleťme si na sebe bič. Upleťme si na sebe bič a dejme do pořádku vztahy, dejme do pořádku naše lampy, dejme do pořádku naše srdce. Dejme do pořádku naše srdce. Matouš, 25. kapitola. Od prvního verše. Matouš, 25. kapitola od prvního verše. Je to známý příběh. Poslouchejte. Matouš, 25. kapitola od prvního verše. Tehdy bude království nebeské, jako když 10 družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. 5 z nich bylo početilých, 5 rozumných. Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si sebou olej. Rozumné si vzali s lampami i olej v nádobách. Když ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Uprostřed noci se rozlehl křik. Ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávali do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumní, dejte nám trochu oleje, naše lampy dohasínají. Ale rozumné odpověděli, nemůžeme, nedostávalo by se nám ani vám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Ale zatímco šli kupovat, přišel ženich, a které byly připraveny, vešli s ním na svatbu. A dveře byly zavřeny. Potom přišly i ty ostatní družičky a prosili, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, amen, pravím vám, neznám vás. Jděte tedy, protože neznáte dne ani hodiny, kdy přijde váš Pán. Neznáte dne ani hodiny, kdy přijde váš Pán. Chci se vás zeptat, jaké jste družičky? Jste ty pošetilé, anebo ty moudré, které si sebou berou olej? Jaké jste nádoby? Plné oleje,
jsou vaše lampy. Víte, lampa má kolem sebe sklo. Na spodku je nádržka na olej a z toho vychází knot. Podívejte, něco vám ukážu. Jestliže to sklo kolem té lampy je špinavé, je zakouřené, tak z té lampy nebude světlo takové, jako by mělo jít. Ale jestliže vezmete to sklo a očistíte, potom z toho půjde světlo. A potom ta lampa bude svítit tak, jak má. Jestliže v té lampě je dost oleje, potom ta lampa bude svítit. Ale jestli v té lampě není dost oleje, ta lampa nebude svítit. Bude svítit jenom na krátký čas. Je potřeba, aby církev doplňovala olej. Je potřeba, aby církev byla naplňována olejem. Aby v církvi nepřestával přitékat olej. Aby přitékal olej, církev se musí modlit, stahovat Boží vůli. Stahovat Boží vůli na zem. Čistit svoje sklo. Aby to světlo zářilo všem. Aby to světlo svítilo. Jestliže tvoje lampa je špinavá, začouzená a knot už jenom dohasí a kouří, očoudí ti všechny ty svoje strany. Zakouří to celé to místo. Ale když přidáš olej, ono se to rozhoří. Ono se to rozhoří. Víte, překvapila mě hodně tam jedna věc. Ty, které měli olej, dali své lampy do pořádku, amen. Oni měli vztah a možná usnuli na chviličku. Ale když se probudili, hnedka byli rychlí k tomu, aby to dali do pořádku. Protože měli olej. Protože měli vztah. Ale potom další 5, oni jim řekli, ne, my vám nemůžeme dát. Běžte si koupit. Běžte si koupit. Co myslíte? Dá se koupit vztah s Pánem. Víte, vy ničím nemůžete podplatit Pána. Nemůžete ho podplatit ničím. On se nedá ničím podplatit. Buď to ten vztah máte a budujete ho, anebo ho nemáte a nemůžete si ho koupit. Za nic na světě si nekoupíte vztah s Pánem. Buď to se k němu přiblížíte, budete pokorní a poslušní a budete budovat ten vztah, budete se s ním bavit, tak jako i manželé, než se poznali, museli se scházet, museli si spolu povídat, museli se poznávat a budovat vztah. Tento vztah není na krátký čas, ale je to na celý život. Tento oheň ty musíš udržovat celý život. Jestliže ty nekomunikuješ ve svém manželství, potom přijde to, že ty to manžele jdou od sebe. Protože co? Není vztah. Oheň, který tam božil na začátku, který plál, zasl, spadl, vyhořel. Proč vyhořel? Protože nebyl materiál, který by ho obnovil. Nebyl materiál, který by ho obnovil. Je potřeba obnovovat, je potřeba přikládat pod kotel. Aby manželství fungovalo, je potřeba pod tím kotlem přikládat. Je potřeba se sdílet, mluvit sebou a udržovat oheň. Tak je to i s Pánem. Neříká Pán, že my jsme nevěsty pro Krista? Jestliže někoho si chceme vzít, musíme ho prvně poznat. Musíme ho poznat a musíme ho poznávat na své cestě. Neustále ho poznávat. Jakmile my začneme poznávat, potom budeme hořet, potom budeme krávat, potom můžeme jít a říct, ano, Bože, miluji tě, potom můžeme jít dál a zapálit další. Zkontroluj si stav svého ohně. Jak hoří tvůj oheň? Jaká je horlivost pro tebe? Jsi horlivý? Jsi horlivý? Víte, nejde si koupit vztah s Pánem. Nejde si to koupit.
kdy církev je unavená. Kdy církev je unavená a nic se jí nechce a už si říká, kde je ten Pán, proč se děje tady to a proč se děje tady tohleto. Ale v tuhletu chvíli Pán chce, aby jsme si dali svoje lampy do pořádku. Aby jsme nepropadali bez naději, aby jsme udržovali ten oheň, aby jsme byli neustále horliví, aby jsme neustále bděli. V Lukášovi se píše, poslouchejte, co se píše v Lukášovi, nemusíte to hledat. Bděte, buďte připraveni a vaše lampy ať hoří. Buďme připraveni. Buď neznáme dny ani hodiny, kdy přijde náš Pán. Buďme připraveni na to, aby přišel náš Pán. Především chceš a chráň svoje srdce. Vem bič, uplet na sebe bič a vyžeň všechny nepravosti a vyžeň všechnu špatnost ze svého srdce. Ano, Bože, to já za to můžu, ne ten bratr, ale to já jsem to učinil. Kdykoliv se budeš modlit, kdykoliv se budeš postit, kdykoliv budeš číst Boží slovo a tvoje srdce bude tvrdé, nepoddajné, nesestoupí požehnání, nesestoupí radost, protože tvoje srdce bude tvrdé. Protože Pán toto řekl. Když se ho ptali pro tvoji tvrdost srdce, se to nemůže dít. Pro tvrdost vašeho srdce vám dal rozlukový lístek. Pro tvrdost vašeho srdce můžeme se modlit, jestliže naše srdce je tvrdé, nedostaneme nic. Nepřijde olej, nebudeme zapáleni. Pro tvrdost našeho srdce potom nemůžeme být uzdraveni. Ale podejme se Bohu a nechme se zapálit. Nechme se zapálit. Nechme, ať Bůh nás zapálí, ať my hoříme. Ať my neustále hoříme. Příkladem potýkám nám. Těmi dobrými věcmi. Tím suchým dřevem. Tím dobrým, tím, který dobře hoří. Ale ne plastama. Ne nějakýma igelitama. Nějakýma nalakovanýma věcma. Potom to bude jenom kouřit a bude to čoudit a lidé si to budou všímat. Když to vezmete normálně do reálného světa, když šopíte dobrým materiálem, tak se lidi nestěžují. Ale jakmile začnete pálit plasty, věci, já nevím co všechno, když se kouří, kdy vychází černý dým, lidé si stěžují, protože to pálí, to smrdí to, štípe to a dělá to všechno špatně. A tak i my, kolem nás, jestliže topíme tímto světem, tak budeme štípat, budeme kouřit, budeme nadávat a budeme dělat všechny špatné věci. Ale pořád budeme říkat, že jsme křesťané. A lidé si budou na nás ukazovat, to je ten křesťan, podívej se, co dělá, dívej, co ze sebe dělá, ale přitom je pořád stejný. Proč? Protože topíš špatným materiálem. Ale jestliže ty se podal Kristu a ty topíš tím dobrým, haleluja, lidi si toho všimnou. Lidi si toho všimnou a ty budeš hořet. A lidé budou přicházet k tomu světlu. Lidé budou přicházet k tomu světlu a budou se hřát v jeho záři, v jeho teple. Budou chtít být s ním v tom teple. Budou chtít být u toho tepla, u toho zdroje. Budou chtít být u něj. Proč? Protože tvůj zdroj je Duch Svatý. Protože Duch Svatý je ten, který tě rozpíchává, který tě rozpumpovává a on odděluje pšenici od plev. On je ta lopata, která bere a pročišťuje. Víte, zrna popadají na zem, ale plevy zůstanou ve vzduchu a budou spáleny v tom vzduchu. Poslední věc, už mi tady zýváte, Římanům 8. kapitola. Římanům 8. kapitola od 5. verše. Poslouchejte. Ti, kdo dělají jen to, co sami chtějí, tíhnou k tomu, co je tělesné. Ale ti, kdo se dají vést duchem, tíhnou k tomu, co je duchovní.
Dát se bez sobectvím znamená smrt. Dát se bez duchem je život a pokoj. Soustředění na sebe je Bohu nepřátelské, neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Ti, kdo žijí jen z vlastních sil, nemohou se líbit Bohu. Vy však nejste žili ze své síly, ale z moci ducha. Jestliže ve vás Boží duch přebývá, kdo nemá ducha Kristova, ten není jeho. Haleluja. Ti, kdo dělají jenom to, co sami chtějí, nemůžou se líbit Bohu. Ti, kdo se dají bez sobectví, nemůžou se líbit Bohu. Co to znamená sobectví? Být zaměřený sám na sebe. Sám na sebe. Jestliže jsme zaměření sami na sebe, nemůžeme se líbit Bohu. Nemůžeme se líbit Bohu. Ale já mám takový problém. Ale já tady tohleto. A vy mě nechápete. A já tamto. A já tamto. A vy všichni za to můžete, já ne. Tady se píše, ti, kdo žijí, vy však nežijete